doufám, že do čtvrtka, do odpoledne, tam dorazíme do Lazí. Kine to dní? Víceméně mělo by se to dát za 4 dny, nebo mám to rozplánovaný na 4 dny. Ta cesta vyhrvala zhruba tak 150-200 km denně. Tak a proč to? Traktor mi jede zhruba 35 km hodině, takže soutu to ubíhá, akorát včera celý den pršelo, takže když nebudou komplikace, tak by to mělo být pořád. To jsem ubíhá i metr kilometru? Včera 200, předčerejšky 150, dneska plánu zhruba taky tak 150, 120, 150 km. A co tak to mi zvoguje, že bude takový traktor zrobit? A, rozumím. Skont pomysl taky. Pomysl na to. Thank you.